červenou Stanislav Stánek, SK Boxing Brána, ročník 1979, dvojnásobný mistr České republiky. Rigoni pro Rueco.
čas tak to. No, tak je tu. No, to zabili já. Jo. Je tu. Co je to? No, tak už jsem jo. Borci z Řepy. Ne. Ne, tady nechci, vy tady spíte. Ne, my jedeme domů. Jedno jsme přijeli. V tomto utkání vítězí finále. Body Stanislav Stánek a SK Dnes to pobalím všechno.